Čau lidi, říká mi Tixik a vítám vás už u 9. dílu ze hry Far Cry 5. No a budeme pokračovat jako vždycky rovnou tam, kde jsme minule skončili, což je momentálně tady u mistra doktora, který neumí plavat. A náš momentální úkol je, že mu musím dojít vylovit. Vylovit baťoch z jezera. Tak, tam rovnou do toho hupsnem. Snad nás tady nepotká nic zlýho. Ježiši, kdo to je, 30 metrů ještě. Ty vole, kam až to hodili? Tak to nedoplavu, to musím nahoru se nadechnout. Jsem skončil jsem tam z toho vzdálenějšího břehu. Tak, by mohlo stačit. Ježiš, mi to zahodili až někam. Co to bylo? Ne, dobrý, jsem si myslel, že mě to kouslo. Tak. Ty vole, to lítají kulky sem, jo, je to vrtulník. Do prčic. Ty vole, to musím někde vyplavat rychle, co nejdřív. Sakra ta hloubka. Ale co mechňa. Pojďte vypucný. Hej. Ty vole, kde ty jsi se tu vzal? Tady zlopatuju, ty vole. Sakra, kde ty? Kde se tu vzalo tolik lidí, ty vole? Chuligáni hovacký. Vedle. Taky vedle. Já jsem trefil už. Dám ho! Ježiš, co po něm házíš? Dobrý no, vůbec nemám tucha, kde se tady vzala tato banda těchto chuligánů, no to je jedno. Jo, to vlastně nějakým můžu střílet minimetem. Jo, pravým se míří, jo, to můžu až takhle jako. Aha. Uf. Tak to je cool. Ty vole, to bylo dobrá dálka, ale. Ježiš, kde je ten, proč je ten doktor takhle daleko? Kam to zdrhnul ten chuligán? No nic, jdem za ním. Tak, vzal jsem si lopatku, jasný. Já nevím, ten luk jako není špatný, ale není to s ním taková sranda, nebo aspoň mě to tolik nebaví s ním. Ježiši. Tyhle vidláci to jsou fakt zvrácený hovada. To jinak jako, jinak říct nejde, než prostě zvrácený hovada. Tak. Jo, teď mi ujela myška, sorry. Ty vole, ten si tam prochází jak úplně, jakoby nic. Tak musím se, hele, co to, ej, kdo je? Kdo tu, kde je? Nikde nikdo, jak je to daleko? Ty vole, ta vydrží, to je hrozný. Ne, tamhle toho zabíjí. Jo, ty taky, ty vole, ten velitel kultu? Nebo... Zástupce kultu. Oh shit, ten chytil, bro. Ty vole, to byla dobrá rána. Tak, munice do samopalu, už jsem to měl dost. Ale teď kam z... Zadešla ta paní, kvůli které jsem sem šel, ty vole. Ty vole, já jsem sem šel kvůli tomu vykřičníčku. A vůbec to nevím, no to je jedno, kašlu na to. No jak kde vyplave. No doktore, se jedná se ti bágl, ty vole. Sorry, my name's Charles. Everyone calls me doc, but I'm not that kind of doctor. I'm a veterinarian. Jo, to víme, jestli veterinář. Stitching up bullet wounds is a lot different than delivering cabs, that's for goddamn sure. Sorry, yes, doesn't matter. Here's the deal. I stumbled on something that seems to attract the angels, which means we could herd them. I went out to try a field test, but things went sideways. Fucking cult. I'm missing ingredients, and if I stay out here, I'm just gonna wind up dead. I have to get back to the prison. Can you help me? I've got the list of stuff I still need. If you could find them,
we may actually have a chance at surviving. Jasně, takže on vymyslel něco, s čím se dají nalákat ty, čím se dají nalákat ti andělé. Dobrý, no. Čtyřkolka. A tady je další ta. Shrine. Sežen jednu nepoškozenou kůži z černého medvěda, to už mám. Nepoškozené kůče z vidloroha. Co to kurva je vidloroh? Tohle auto asi, no, jakž mohl bych. Jo, a tam jsem trfil. Tak, stejný osud potkátů. Oh shit. Tak, přežil tam někdo? Jo, vypadá to, že jo. Už jsem mi postradal. Střem tamhle toho frajera. Oh shit, ty vole, dneska to mám v ruce. Ježiš, Fate poslal vyvolené v letadlech, no tak to je skvělý. Jo, super, odemkli se nám další nový zbraně. Ale o to zase bude větší bordel teď tady samozřejmě. Mhm, jasně, musím ho dostat z toho blice. Ale tady to bude o to větší pain. Co to kurva? Šárky, to zbyl ty? Ne, to nemohl být on, to je daleká alka jako svině. Tak. Dobrý, tak to byla jedna z těch šrajnů, ale já musím najít nějaký ty... Vlko něco, nevím co to bylo ani, kolik mám talentů, žádný. Kůže z vidrolor... co to je? Vidloroha. To potřebuji najít, kůže z vidloroha, jo, tady mám pár označených. No, tak půjdeme hledat kůži z vidloroha a po cestě osvobodíme tady rajský koven, teda. To by šlo. Co to svítí červeně, to jsou zase nějaký... Hey, I see you there. Ty vole. Rolling out. To je zase nějaký vrtulník, nebo? O co tady jde? Jeden tam, jo, tam je u něj jeden. Fucking Peggy's just over there. Oh shit. Dobrý, naštěstí takový blbeček, že vystoupí. Ty vole, já ho netrefil. Tak to už jo. Ty vole, dostali šárky ho zmrdí. Jediný co, tak si tady do této zbraně prostě musím pořídit, ty vole. Pořídit ten větší zásobník, protože tohle je fakt šílený těch 4 náboje v tom. Já se ale bojím, že mi to stejně moc nepřidá, že tam bude ze 4 bude tak maximálně 6. Tak, co ty šefíku, co máš pro mě pěknýho? Heard a couple cultists talking. They said John wanted the Rise plane, but Nick said no. Wasn't a smart decision. Jo, dobrý, no, Nick je nějaký. Oh shit. Ty vole, vole, on to takhle obere chuligán. Nic, jdeme musím přes tu řeku, tady to přeplavu, ty vole, to nahoru, ale. Co to bylo? Jo, to je tam, od tam na to. No nic, tak bych mohl sednout do auta a projet to radši takhle, protože stejně pojedu tou cestou. Co máme? Losové, no. Tak, sedneme do káry a jdem. Šárky, ježiš, já jsem přejel. Bože. Dělej naskoč. Naskoč a mizíme odsaď, jo, dobrý, ne. Tak, 700 metrů necelých. Teda 800 necelých, oh shit, to nebudu moc rychle. Tak, ježiš, co tu zase je? To, co mě trefil, jak ten mě trefil, ty vole? Jak ten mě trefil, ty vole? Shit!
Ty vole, tyhle ty auta s tím kulometem, to je vždycky o trošku s nima, protože frajeři, vole, se s tím neserou. Tak. Hej kámo, já potřebuji, ty bys mi řekl to, co víš. To je taky bydlák? Ty vole, tam někde na kopci, nebo co tam vymýšlí? Ty víš. There were a pack of wolves heading towards that conservation trailer. Mm-hmm. There's this lone doctor that's staying there. You really need to go and make sure she's okay. Ježiš, to je Sarah Perkinsona. Jo, to je zase pro tyhle. Jo, tamhle jsou nějaký ty andílci. Nic, myslím, odsaď, kámo, máme jako naspěch. Ty jo, tady se dobře zbořil. Skvělý. Tak. Ježiš, to byl ten, to byl Rosomák. Pim, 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 tak. Kde to jsem? Tady jsou losové a tady by měly být ti... Ježiš, já auto ani nevím. Vidloroch, co to je za slovo? Vidloroch. Nope. Hey bro. Hey bro. By the picnic area. I told him to get out of here, but he won't leave. Maybe you would have better luck. Ty vole, letadla. Skvělý. Že on si sednul do svého auta vlastního a jel vlastním autem. Dělej, jedem. Nemáme čas na to. Jako letadla, když po vás jdou, to je úplně v prdeli, ty vole. Tak, kolik je to? 200 metrů? No to jsem mohl jít, protože tady... Ty, oni tady přejeli chudáka grizzlyho. Hele, Wolverine, OK. Tak, nejhorší je na těch letadlech, že občas se prostě bugujou, že oni vás někde za... jako uvidějí a... odletěj třeba prostě na druhý konec mapy, ale furt prostě vás budou pronesu. Hele, tamhle je taky to. Tak, nejde se zbavím tohle buzeranta. Teda toho, tyva, to jsem nechtěl říct to slovo. Tak, dobrý. Žij, prosím tě. Tyva, rozstřelím tam. Snad jo. Mělo by to stačit. Jo, stačilo to. Tak, 8 ze 16, 8 ze 16, jsme v půlce. A ještě jsem zabil významný sektáře, což je super. Ale je to tam od dnes kouká nějaký civil, takže sorry, to jsem nechtěl úplně, ale... Tak, ona je tady vždycky takováhle jako kempa. Na to lovení té zvěře, ale... Jak logicky, když tady střílíte kolem s tou, že jo, střílíte rakety tady do toho, tak se moc zvířatům nebude tady chtít jako obejít. Ježíš, co to tady zase? Běž pryč, ženská, já to nechci tě tu. Dobrý. Tak. No, jenže jak říkám, teď jsem to tady všechno vyplašil a žádný vidlorohy tady nevidím. Na to bych z nich sebral dvě kůže. Ale je tu vždycky docela jako zásobička všeho možného. Tak, no. To je sice krásný, ale já potřebuju ty vidlorohy, aby tady byly. No nic, no, takže... V podstatě už by to měl být kousek, jo, přesně tam. Si jdu dolů. Tak, vrátíme se tam zpátky a půjdeme vyčistit ten, no, objevná oblast Vidloroch, no, to je sice hezký, ale...
Nejsou tady vidlorohové, nebo vidlorozy spíš. Tak. Zase ten krpál nahoru, no. Snad mě tam nevodili se všema těma autama, to by nebylo docela nepěkný od nich. Molotov, všechno máme plný. Tyjo, mám 2000, přes 2000, to je fajn. Tak. Ježiši. Ne, to se mi netrfilo. Ty vole. Tak, dobrý. Mizíme. Co mi teda se štěstí, že jsem ho ty vole. Že jsem ho trefil. Že jsem ho trefil za tím kulometem, protože ten, kdyby začal střílet, tak jsme pěkně v prdeli. Protože ten kulomet, ten to fakt se seká jako... Ten se s tím vůbec neseru, s těma těšákama. Tak. Kiláčku, to třeba vytočto, myslím, že to všichni jezdí jak plný magoři. Nic nebylo, nebo jako bylo, ale... Tak, ježiš, co se tady děje? O co tady jde? Jo, dobrý, já musím zvednout. Střelka v zahuleným poli, ty vole. Mám nejradši vždycky. Jak jsem říkal, no, tady se to pak mění úplně ve válečnou zónu. Tak, dobrý. A my to jdeme tady osvobodit, 130 metrů, to už dojdu pěšky. Project Eden's Gate, jasně. Ano, já vím, že mám blízkosti, ty věci se tady furt střílej jak blázni. Kde je ten Sharky? Tady se mnou umí. Tak, co tady vylezu pěkně. Chtěl bych někam zase nahoru, abych tomu chce nejít očumět, no. Tamhle bude ještě možná lepší spot. Protože jestli tady budou nějaký snipři nebo něco takového, tak bych se jim rád vyhnul. Tak, hezký pěkně nahoru. Tak, no to je krásný, tady odsaď vidím úplně na to celý. Tak, kolik tu máme? Jeden sektář. Ty co jsou všichni schovaný? Feel like just predator. Takže, jeden, dva, tři. Budou všichni vevnitř. Tam je taky jeden. Mě zlikvidovat tohodle. Ne, teda tohodle, ten je blíž. Hex jel potom ziplinu, dobrý. Tak. Puf. Tak, teď ven tamhle toho. A opovaž se, aby ti někdo viděl zevnitř toho baráku, protože tam nevidím nic. Ty vole, dělej! A vypadni odsaď. Oni ho viděli? Jo. Kurva, no nic, no, jdem tam. Ty věci, opovažte se se zavolat posily, ty vole. Dobrý. Kurva, vůbec nevěděl, která by je. Kolik jich ještě je? Ježiši, on to zase někdo zavolal. Tak to je pěkný. Dobrý. Teď už musím počkat jenom na ty posily, no, vystřílet je. Ty vole. Nebejval tu nějaký kulomet tady náhodou, ne, to prostě už nepamatuji. Ty vole, dobrý. To jsem trefil akorát teda, fuj.
jsem se chvilku leknul, že to odpálilo i mě, ale dobrý. Jo, byl tam klumen, ale nahoře, já jsem si ho nevšiml. Tyve, AKčko, už se moc těším, že bude taky mít. S AKčkem, to si to užiju. Tak, no, dobrý. Krásný. Proč to zase někde slyším tu ženskou? Do not interfere with them again. Dost to už po spáse. Tak, dobrý. Byl jste požehnání už zase. Co to je? Co? O co tady jde? Co je tam za frajera? Ještě někde za kopcem úplně. Ty vole, má raketomet v ruce? Nerozumím, proč jsem ho tam měl označenýho. To je jedno, už je po něm. Tak, no já jsem se chtěl podívat, co tady máme za questíky nový, co se nám to otevřelo. Ani jsem to tu pořádně neproludil. Tak. Náboje, bez těch ani ránu. Doslova teda. Lékárnička, tu mám dvě lékárničky, mám prostě si vyrobit tyhle ty bombičky. Protože bez nich se taky cítím úplně jak nahej. Tak. Tady chci lopatu svojí, granáty, ty jsem snad teďka ani nevěděl. O, párkrát už jsem je hodil. Tak. Co máme tady pěknýho? Zase munice, ty už mám plno. Baseballka, tu nechci. Tady nic není. Dobrý. Tady máme targets. Ježiši. Letouny, ty vole, no nic no, tady byl někde ten kulomet, ne? Co se nepletu. Bych se trošku pospíšil, jestli tu někde ten kulomet je, jo, tady. Super, tak, kde je ten let? Tak pojďte vy, chuligáni. To je dost daleko na mě, já jsem na ty dálky jsem levej, ale aspoň jsem je zahnal. Tak. Náboje, a tady v tom velkým baráčku jsem se ani nekoupce tady. Tak, tady máme nějaký subkrocanovitý. Tak, bedna, jasně. Náboje, ty vole. Jsou ty miny. Něco zajímavého tady. Prach tu, 46 doláčů, OK. Eden's Gate sends their tak. Angels and killers on little walks they call pilgrimages. Jasně. This place was a big part of that pilgrimage. So now that we took it from them, they're gonna want it back. Sorry. A bunch of them are headed this way. We need to defend this place, no matter what. There's a mounted gun and a bunch of violent goodies over there. Let's get to work. Jasně. Jdou sem prostě. Dostaňte se před klášter. Jsem před klášterem. Připravte se k obraně, ty už? Co ti jebe? Tady bych to mohl trošku zaminovat. Tak, jednu dám sem, druhou dám tamhle. Nevím, třetí hodím třeba sem na kopec, oni jsou schopní lézt tudy, hovada. Tak, a vylezu si na kulomet, no a je to ne. Tak, ukaž odkaď půjdou. Dobrý, tak ty se tam hned spawnuli, ty už to neodpálilo, super. Počkej, tu jako fakt jenom jeden. Ne, kde jsem banda těch andělíčků, ty vole, kurgáni hovacký. Dobrý, takhle by to šlo.
To říkám, že jsou schopný lézt tady z toho kopce, ty vole. Tam někdo šlápnu tu další bombu. Oh! Tam ten neskočí, Dobrý. Ze západu, oh shit, tam už nemám kulomet. Nebo mám? To je, jasně, že mám. Zase tyhle ty nášlapní, to bych mohl tam se vidět. Ještě jsme hodně tam do vody. Tak pojďte, vy chuligáni. Oh shit. Já je nevidím vůbec. Proč mě střílejí, ty vole? Už trefili šárky, jo? Nebo to ne, to jsem trefil vlastně nějakým kulometem, že jo? Shit. Co? Ty vole, vrtulník, vážně? Tak pojď, ještě kousek tam vykupni. Ty vole, ty jsem netrpěl, jo? Nope. Ty vole, fakt ty čtyři náboje, to je strašně málo. Potřebuju ten větší zase. Já to říkám furt. Dobrý. Ještě slyším tady někde furt ten vrtulník, ale nevím kde. Někde za tím barákem. Ty vole, ježiši. Co jsem to, jsem tam jen vykouk, ty vole. Že tam ty vole, to chytím hned. Dobrý. A je to. No, stačilo pár raket a je to to. Přerušená cesta splněno. 800 pájo jsem dostal, ty vole. 100 bodů. Krásný. Tak, jdem si podívat, co máme novýho. A ještě za 2-3 můžu prodat ten, ty vole, jak jsem, teď jsem lovatej až do hajzlu. Až do hajzlu. 6,5 tisíce, ty vole. Tak jsem koupil něco pěknýho, ne? No, tady z těch, vole, famásek. Vektor, jasně. Tak, co si otevřu? A, škorpíka už tu máme. Lásku mojí. Ty vole, on je něco horší než ta uzina, no. To je jedno. Jo, broky, bročku máme novou. MP5 je furt stejná. Jo, MS16, ty vole, máme otevřenou, jo. Že to má účinnost jenom 5. Tohle má účinnost 8. No jo. Falův duch si můžu tady koupit. AKčko. Tady taky nic novýho. To stojí 7000. Tak a můžu si koupit tohleto. M60, tyhle, tu mám rád. Protože to mi aspoň chvilku vydrží vždycky nějaký náboje do ní. Kdybych si ji pořídil, ano, já si ji koupím. Vyměním ji za... Tady za tu pušku. Nechám si tuhletu svoji lásku, dám si do ní ještě větší zásobník. Tak. A no, tlumič asi je zbytečný, štyrkovej. Dám si tady tečku jenom na to. Nebo redot úplně jenom. Zmetím stejně někam do dálky, jako střílet nebudu, zbytečný, ale chtěl jsem si upravit tu svůj úzinu. Nebo že bych si vzal tady kle to péčko. Stojí litr, ty vole. Ne, já si dám úzi a dám si na ní redot aspoň. Ty vole,
28, co ti věří, je to jenom tečka, ty vole. A oblečení si můžu, ty vole, tak můžu běhat, ty vole, z hlavou raptora, co ti jebe. Speciální oblečení, co? John C, já můžu běhat jako John C, nebo jako Joseph? Ježíš. Je jako Bajek, já mám kostým Bajeka, děláš si prdel. Proč nejsem oblečený jako v kostýmu Bajeka, když ho mám? Tak to je moc. Tak to je moc, já tady budu běhat v kostýmu Bajeka, ty vole. Ježiši. Tak to je moc. Krásný, no, ty vole. No nic, no, každopádně tohle je konec dnešní epizody. Osvobodili jsme další stanoviště, což je vždycky fajn. A no, uvidíme se u dalšího dílu, tady ještě jedno, teď si pokecám příště, ten má, ty krásu, vážně. Ježíš, tady všude všechno hoří. Bože, no nic, každopádně díky za sledování. Nezapomeňte si přihlásit odběr. A uvidíme se u dalšího dílu. V dalším díle se vydáme zase lovit. No, ty snad asi možná ulovím asi, až když je to, no, když je někdy potkám. A co budeme dělat v dalším díle, no? Máme tady něco poblíž? Jo, tady tohle, doktora... Kožel už na piči, že bych došel? Tam bych mohl, to je kousek. No nic, něco vymyslím, takže zatím se mějte a uvidíme se u dalšího dílu.